Takže čau lidi, zdraví vás Morpheus a jdu vám ukázat, jak se udělat nekonečný zdroj cobblestone. Potřebujete k tomu cobblestony, jakýkoliv krumpáč, 2 kyblíky s vodou a 1 kyblík s lávou. Ty půl bloky, to vám potom ukážu, k čemu je. Takže vemete si cobblestony a takhle se skládáte. Ještě takhle jedno. Tadyhle uděláte vždycky 2 bloky nad to. Do toho prostředního tam dáte 1 blok dolů. Tak, teď si vemete vodu. Do toho prvního ji dáte. Pak si vemete lávu, to dáte do toho prostředního. A vodu a dáte ho do toho posledního. Tak, teďkon, když takhle kopnete, tak víte, že vám to vypadne cobblestone a zase se tam dají. Takže se tomu říká nekonečný zdroj cobblestone. A ty půl bloky jsou k tomu, že takhle vykopete tu, aby to takhle ta voda, dáte si je sem. A když takhle kopete, tak je menší pravděpodobnost, že vám to padne jakoby do té lávy a tou vodou vám to sem odteče, takže vy to jenom takhle seberete. A takhle furt. Vidíte? A takhle si můžete dělat nekonečný zdroj cobblestone. Takže pro dnešek to bude asi všechno. A budu rád, když se na tohle video kouknete. Budu rád, když mi dáte like a odběr. Takže čau.